Jo, tak ten nábor, já takový akce mám rád, byl jsem i minulý rok vlastně. Minule jsem měl fotbal, ten mě tento rok vyfoukl Benny. Nechal jsem mu to, teďka vlastně mám tady opičí drahu a děcka jsou skvělí. Moc jim to jde a doufám, že tady najdeme nějaký talenty a že to tady budeme vyplatnout.